Nazdar, nazdar lidi, vítejte zpátky u Wine Fantasy a dneska budeme pokračovat v našem hřbitově. Takže hned se dáme do věci, já teď akorát nemám u sebe moc nějak bloky, takže to nebude takhle v této fázi asi moc příjemný, každopádně se s tím musím nějak vypořádat a dostat se z těchto trablí, jak bych to asi tak nějak nazval. Co můžu zkusit, tak ty já nevím, co je pode mnou, což je nevýhoda dost velká. Jo, tohle je pode mnou. Dobrý, spad jsem sem. A to je v pohodě, já jsem se snažil spadnout na ten hřbitov, který mám obsazený a kam se kdykoliv můžu dostat, kdykoliv se tam můžu bezpečně přemístit a kdykoliv si všechny věci vzít. Já samozřejmě potřebuju na tom hřbitově dostat tu čestu, která je uprostřed, protože mám takový podezření, že by tam mohlo být CDčko, i když zase na druhou stranu. Co to bylo? What the... Já jsem prostě spawnul, umřel jsem, spawnul jsem se a najednou to celý bouchlo, tak mi řekněte, co se sakra stalo. Proč je tady jako takhle z ničeho nic, tady ten bedrock by mě fakt taky zajímalo. Skeleton? Nic. Takže já se připravím zpátky a hned jsem zpět, ale tam to někam vede, ještě se podívám. Ne, nevede. Dobře, hned jsem tady. Ok, já jsem zpátky, takže dorazil jsem zpět na náš hlavní, ten obsazený již hřbitov, kde už máme připravený z minulého díla samozřejmě, samozřejmě všechny žebříky a všechno potřebné k tomu, aby jsme se rychle a efektivně dostali zpátky tam, kde jsme naposled skončili, tam u té truhly uprostřed areálu a samozřejmě snažil jsem se dopadnout co nejblíž sem, ano, výborně, měl bych tady mít všechny věci, s trochou štěstí je tady opravdu mít ti budu a budeme moct hnedka zase jít pokračovat, protože máme všechno a se všema věcma se samozřejmě rád dělá o mnoho víc věcí a o mnoho víc zábavy. Takže v tuto chvíli bych řekl, že mám všechno, co myslíte. Já bych řekl, že jo, takže já se tady ještě rozházím rychle a přesuneme se zase zpátky, máme tady i nějaký bloky, což je chvalitemné a přenesem se zpátky a budeme doufat, že teďkon tu truhlu už konečně nalezneme. Teda doufám, že to je truhla střílí po mě skeleton, doufám, že se netrefí, protože jestli se trefí, tak já umřu a to nebude vůbec žádná sranda, jelikož jestli se konete pod nás, tak samozřejmě pod náma vůbec nic není, je tam jenom velká skála a to si nejsem jistý, jestli bychom přežili. Každopádně tady už budeme v té naší bezpečné zóně a mě by zajímalo, jo, aha, já jsem tam vylez tudy. Jo, pak jsem a tamhle, už to chápu, já už to chápu. A docela jsem to zkazil, meč mám kde? Meč mám tady, takže meč si máme místo sekery. Sem si dáme takhle tvrdý blok a vyskáčem zpátky nahoru a pokusíme se tam dostat jinou cestou a budeme doufat, že se nám to povede. Tamhle pod námi je totiž zase skeleton. A fakt je škoda, že nemáme víc bloků, protože kdybychom měli více bloků, tak by to samozřejmě bylo o mnoho jednodušší. To si děláte srandu, nařbitov. No tak tohle ne, tohle vám nevěřím, tohle ne, tohle prostě. No nic, já si vemu nový věci, protože tyhle už asi jen tak nepozbírám a uvidíme se zase tam, takže dneska další fail deal. Ale důležitý je, že si tu hru dokáž si budu užívat takhle, tak to bude určitě zábava, já jsem strašně rád, že si ji užívám, takže já se oblíknu doplná a budu zpátky. Ok, já jsem tady, vzal jsem si sebou snad úplně všechno, mám tu všechny možný nástroje a tak dále, samozřejmě TNTčko jsem si vzal, protože zkusíme samozřejmě taky jinou taktiku a další důležitá věc, teď máme sekuru, takže si tady v tom velkým stromu zkusím natěžit nějaký dřevo, aby jsme měli bloky a mohli jsme vlíst k té truhle, kterou tam máme na tom hřbitově, tak aby jsme se tam mohli dostat vzduchem a jednoduše a prostě si tam vlezem. Takže počkejte, já potřebuji tady ke stromu, výborně, já se zaryju dovnitř, aby mě nic neobtěžovalo a natěžím co nejvíce takhle dřeva a to dřevo použijem na plenky a z plenku uděláme samozřejmě tu cestu a hlavně si uděláme taky žebříky, protože když uděláme žebříky, tak už budeme mít obousměrně rychlou cestu. Teďkon samozřejmě, jakmile se dostanu na první dobytej hřbitov, tak se dostanu samozřejmě i rychle nahoru, ale zase na druhou stranu, když umřu a běžím celou tu dálku, tak celou tu dálku až z té naší úplně hlavní první báze, tak je to fakt docela daleko.
A je to nepříjemný, protože tam musím všechny bloky ničit a zase si je tam dávat pod sebe, abych se dostal na ten náš první hřbitov, jak určitě víte a jak to tam znáte. Takže já tady ještě trošičku potěžím tady to dřevo a uvidíme se zase na tom první hřbitově. Tady by mě nemělo nic obtěžovat, zatím neslyším ani žádného zombíka nebo žádného sičáka, nějakého skeletona, creepera, fakt vůbec nic, takže to vypadá vážně bezpečně. Já tady natěžím co nejvíc dřeva a uvidíme se na hřbitově. See you there. Výborně, takže jsme nahoře, ty žebříky mi vyšly úplně, ale úplně přesně, takže jsme tady zpátky. Mám takhle krásně hodně staků dřeva, vážně hodně staků, mám 6 a kousek staků dřeva, takže teď se tam vydáme zpátky a už ty syčáky neskutečně zlý zničíme, protože jak jste si všimli, tak, nebo co jste mi dokonce i vypsali, samotný vy, jste mi psali, že ty truhly jsou hrobky. A já je otvírám a jsem vykradeč hrobek, nebo co jste mi tam psali, takže určitě jsou to syčáci, protože když by to nebyli syčáci, tak nejsou mrtví a nejsou zavřený v nějaký hrobce, že ano. Ale tamhle mám ještě věci, ovšem, a tady jídlo, výborně, výborně jídlo, to se hodí. Tady jsem ještě něco zahlídl, ne, to se mi zdálo. Kde to bylo, ty věci? Ty chci, samozřejmě, každá věc dobrá a pokud tu něco najdem, tak proč se zase ne, že ano. Helma, tu nechcem, dobré, nic, bloky, kýblík, takhle to uděláme. Už začneme používat tyhle bloky, protože jich máme fakt hojnost a já si myslím, že nebude vůbec žádný problém o pár přijít, protože jich máme fakt neuvěřitelnou zásobu. Jsme na hard, ne? Já jsem celou cestu nepotkal jedinýho sičáka, akorát sprintuju a nemám moc jídla. Mám tady dva tady cty a zbytek ryby a tak dále, o to jsem přišel. Nic, každopádně to s ním a pokusíme se teďkon už neudělat fail a dostat se tam zase zpátky. Takže zpátky se dostaneme určitě. Co potřebuju, tak aby mě žádný z těch sičáků nehytnul a co taky potřebuju, tak abych se dostal na tu truhlu a kouknu se, co tam je, protože si myslím, že když je to nejvejš a jsou tam jenom zombie, tak nebyl vůbec žádný důvod tam dávat samozřejmě nějaký to obestavění kvůli, já nevím, třeba creeperům, že ano. Větší problém, co bych se bál, tak by mi dělali ty pavouci. A ty, já jsem se lekl, že už jsem zase zahučel dolů. Další. Oh, nedělejte mi to, vy. 2, 5, 8, 12 čáků. Tak, počkej, dej mi to. Tak to. Tak teď jsem se vážně, ale vážně lek. Zombie, zombie, zombie. Neskákejte dolů, vy jste fakt blázni, počkejte. Já to takhle zastavím, abyste na mě nemohli. A bude pokoj. Tak. Co já potřebuju, jak je udělat tohle hlavně. Tak, tyjo, fuj. Ještě jeden, pojď, neschazuj mě, dobré. Dobré je to. Teď už mě snad neschoděj. Tamhle jde zombie, dobrý. Tak, a já si tady udělám té normálně žebřík. Já si udělám žebřík, protože to bude asi nejbezpečnější. A celý to budu obestavovat cestou nahoru. Takže já si takhle použiju dva staky, tak udělám si tohle. Výborně. Z toho udělám žebříky a použiju je všechny. Stále máme dostatek bloků, takže by neměl být problém s žádným, například tím, že by nám něco nevyšlo. Tak, výtečně. Máme dostatek bloků, máme žebříky a já bych šel asi nahoru. Takže torče nemáme ještě, to je další škoda. Každopádně to už je všechno, co my budeme potřebovat, takže já si takhle budu obestavovat tu naší cestu, aby jsme byli naprosto v bezpečí. A budeme doufat, že se nám povede ukořistit další CDčko, teda pokud tam vůbec nějaký CDčko je. Tak, takhle to obestavím, aby to bylo kompletně zabezpečené. Už jsme to dělali v několika předešlých dílech. Tak, počkejte, ještě sem. Tak, zase. A já si myslím, že tady už by to možná mohlo stačit. To už je dostatečně vysoko, ještě to teda udělám trošku takhle. Tak, hop, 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 hop a hop. A tady už teda bude ta cesta. Tak. OK, já to trošku skočím. Výborně, tak ještě sem. Tak a tady už uděláme tu naší cestu k tamhle té truhle. On je to dokonce posvícený, podsvícený je to normálně, což je určitě pecka. Pokud tady není skeleton, tak tady nahoře bychom měli být absolutně bezpečí. Jediný, čeho se bojím, že se tady začne něco spawnovat, protože opravdu nemám vůbec žádný světlo a kouli jsem asi nechal dole. Takže tamhle ctý truhle, to je náš primární cíl pro dnešek. Hop, hop, zombíci se nás snaží dohonit, samozřejmě se jim to nedaří a já jim tam pošlu takový menší dáreček. Tak hele, sičáci, sledujte, jo? Tohle dělám strašně rád, koukejte. Doufám, že mě to tady nezasáhne. Tak. Jo, a celý to schoří, no, to mě taky mohlo napadnout. Bum. To mám rád, tohle. Dobrý, neschořelo to celý. Tak, další bloky.
A vydáme se tamhle té cestě teda, protože ta cesta určitě nabízí něco zajímavého, protože je uprostřed celého hřbitova, který je přemnožený zombiema. A už jsme nad ní, teď bude problém, jak se dostat bezpečně dolů. Ty jo, abych řekl pravdu, mám strach, vidíte, kolik jich tam je, ty jo. Teď jsem přesně nad ní, takže já to tady takhle obevstavím. Tak a budu doufat, že mi sem nevyleze pavouk. Tak, ještě tam nedosáhnu. Každopádně, co já můžu udělat, tak je... Vlastně můžu já vůbec něco udělat v tuhle chvíli? OK. Furt nic. No, tak tohle je konec. Tohle je konec. Počkejte, já zkusím někde ještě zabarikádovat a vylézt nahoru. Tady je to děravý. Ne, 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 ne. Já potřebuju bloky si nazbírat. Nech mě, nechte mě, nechte mě. Potřebuju zpátky. Ty koukněte, kolik jich je. Ne, ne, nekousej mě. Nekousej, nekousej, nekousej. Hele, tady jsem to rozbil, bloky, bloky, výborně, tady se dostanu zpátky sem, výborně, a tady už se dostanu na žebřík. Ty, tak teď jsem se málem po, abych vám pravdu řekl. Tam jich byl neuvěřitelný počet, vážně neuvěřitelný. Jak jsem tam dolů zahučel, tak to vůbec nebylo nic příjemného teda. Mám písek? Výborně, tak já si tam nahážu písek a skočím tam. Postavím si tam žebřík a vůbec stavím to. Oh my god, těch tam bylo, ty jo. A nemám po co ten stavět. Vlastně mám, já to udělám takhle. Výborně. Ne, to na to ne. Ne, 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 hop. Tak. Jo, tak tam vůbec nic není. Jsou tam redstone torče, nějaký rejly, no. Nic pro nás, co si vemu, tak jsou určitě ty bloky místo těchto pár nesmyslů, co tu mám. Ty jsou cennější. Tak, a pokusím se dostat zpátky nahoru, protože tady je to vážně nepříjemné. Tak ty jo, já byl tak šťastný, že najdeme truhlu. No nic, já si myslím, že už jsme určitě okolo 10 minut, určitě jsme přes 10 minut, takže tohle už je pro dnešek všechno. Ale tamhle pod tím by něco mohlo být, ještě pod tím prostě něco musí být. Tohle je pro dnešek všechno, takže já vám děkuji za další sklidnutí videa, uvidíme se zase příště. Já se tady zastavím, abyste věděli, že nepodvádím, a příští díl se uvidíme zase u Final Fantasy. Čau, čau.